Chlapče, ty máš hrudní. A dojít po malčíku, ano. Jo, ano, potápěč pod vodu. Já jdu odpočívat.
ještě ne, až za chvílu. Pozoruj bublinky. Ještě by tady docela ten epic s tím růzovým prasátkem, ale... Toto chceme potápičky obleky. Vítej u nás. Možná něco by to bylo. Ta vyplavila, no. Došel. Došel z důl. A to je do telubo? Telubo? Ne, to je nebě. Já se naberu tam, jako s tou plaškou se blbne celý den. To má i nějaký olůvka, jo. Když se to s tou plaškou blbne celý den. Mm-hmm.